Takže Dukla Příbram, jsem s Příbrami, ale moc jim nevěřím, takže si myslím, že vyhraje Dukla 2-1. Tak Zlín Plzeň, myslím si, že Zlín uhraje Plichtu, skončil 0-0. Karviná Jablonec, no tady jsme potřebovali, aby Jablonec vyhrál, takže věřím, že to skončí 0-2. Olomouc Slovácko, těžký zápas, věřím, že Olomouc doma vyhraje 2-1. Ostrava Bohemians, no potřebujeme 3 body, takže 0-1 tam zvítězíme. Slavie Boleslav, myslím, že Slavie je v dobré formě, takže to potvrdí a vyhraje 3-0. Pak Sparta Teplice, myslím si, že Sparta už se zvedne, takže vyhraje a vyhraje 2-1. Pak tam máme Liberec Opava a to skončí výhrou Liberce 2-0.